Novým projektem regionálních stanic Českého rozhlasu je Léto v lázních. První srpnovou sobotu jste mohli tuto akci navštívit i v Lednici. Živé vysílání z kolonády v Lednici bylo obohaceno doprovodným programem a stánkovým prodejem. Tento projekt putuje po lázních v celé České republice. Den s Českým rozhlasem, či to byl nápad je oslovit, nebo vztahuje se to přímo na všechny lázně v České republice? Vztahuje se to na všechny lázně v České republice a nápadem byl vlastně, nebo vznikl u Svazu léčebných lázní, jehož jsme také členem. A to se celý den tak nebo celé odpoledne vysílá, živě všechno? Vysílá se asi 2 hodiny živý přenos, jsou tady naši hosté, jsou tady Kamélie a je tady Ilona Čáková a krátké rozhovory do rádia. Návštěvnost v lázních je lepší, dává se to tak nějak do normálu? Letošní návštěvnost je výborná, už vlastně po té době toho koronaviru, kdy pro nás to znamenalo velkou ztrátu, tak teď se to opravdu srovnalo a lázně jsou úplně plné prakticky až do konce roku. Pro lázeňské návštěvníky jsou k dispozici vouchery. Co nám k tomu řeknete? Platí to i u vás? Ano, vouchery platí i v lázních v Lednici, ale problém je ten, že byly ušity hrozně horkou jehlou. Ministerstvo pro místní rozvoj rozhodlo, že vlastně podpoří lázeňství a vymysleli vouchery, ale bohužel ta administrace, která s tím je spojená, je hrozně náročná pro všechny lázeňské domy. Celým odpolednem provázel moderátor Českého rozhlasu Pavel Kudrna, který nejenže představil konkrétní lázeňské město, ale i pozval na typy do okolí na výlet. Také vyspovídal spoustu hostů, jako například ředitelku lázní Petru Kalců, kastelanku lednického zámku Ivanu Holáskovou nebo hlavní hvězdu odpoledne Ilonu Čákovou. Ta zaspívala známé i méně známé hity. Jak se vám tady líbí? Byla jste se projít na kolonádě? Já miluju Lednici. Já 11. rokem žiju v Brně, kam jsem zmigrovala z Prahy. Vždycky tvrdím, že to byla moje nejlepší migrace v životě. A samozřejmě ještě, když jsem byla pražská, tak jsem velmi často k vám na Jižní Moravu dojížděla, samozřejmě do vinných sklípků. Jo? A nejenom, ale i jsem do Valticko-Lednického areálu na ty úžasné cyklostezky. Takže a samozřejmě Lednici znám, park, zámeček, prostě tady se opravdu dá na co koukat a dá se tady opravdu i aktivně prožít úžasný jako volný chvilky, takže za mě Lednice je naprosto nádherné město i s okolím a všem ho doporučuji, ať ho navštíví. Ty lázně, byla jste se tam podívat nebo ty vinné lázně tady, co mají? Tak to jsem bohužel ještě nestihla, ale samozřejmě zní to velmi lákavě, vinné lázně. Tak já vždycky tvrdím, že tady na Jižní Moravě to je meka vína, takže pravděpodobně se i někdy půjdu podívat do vašich vinných lázní a budu v tom určitě nevinně. Ale dneska jsem bohužel neměla čas, protože ještě mě čekají nějaké pracovní povinnosti, ale nenechám si to ujít. Zní to velmi slibně. Zmiňovala jste v rozhovoru novou desku. Jaká bude? Bude to CDčko, vlastně, které já si naděluji sama sobě k mému narozeninovému jubileu na říjen. A bude to moc hezká deska. Podívejte, mně se o tom hrozně hloupě hovoří, jo, ale vlastně velkou část těch písniček toho materiálu já jsem si napsala sama a je to opravdu za jistou dobu, kdy jsem si vymýšlela prostě písničky a melodie, které jsem si hezky archivovala ve svém šupleti. Takže teď ho vlastně realizuju. Ještě pondělí, úterý jdu naposledy do studia, kde mě ještě čekají 3 písničky, které dospívám, no a pak už se začne vlastně jakoby pracovat, míchat jako kočička, s pejskem se to míchá, pak se to mástruje, pak se to musí vyrobit, vylisovat a tak dále. Takže jsem nezahálela a já doufám, že ten počin, do kterého jsem dala všechno, své city, lásku, své životní zkušenosti, já doufám, že u vás, u kterých skončí ta deska, tak já doufám, že vám bude nejenom že lahodit uším, ale že vám pohladí i duši a to bych si velmi přála.